si chravým vzduchem se první aprílovou sobotu ve Tvrdonicích nesly melodie lidových písniček. Přestože kalendář hlásil jaro, teplota tomu rozhodně neodpovídala. Tím se ale pořadatelé jarní procházky nenechali odradit a jak už je v místní novodobé historii zvykem, vynesli smrtku a přivítali jaro. Kyselicu zjíme a smrť utopíme. A smrť utopíme. Bum. A jestli poplave. Plave, tak ještě jednu. Moře na smrť ukrutná, kyselica nechutná. Kyselicu zjíme a smrť utopíme. A plave, děcka. Plave, takže plave zima preč a bude jaro. Po dvouleté odmlce se sešly děti z národopisného souboru Poměnka a také ty z folklorního kroužku Tvrdonské mateřské školy, aby oživili místní zvyklosti. Pro nás už je tradiční, protože už vynášíme s Poměnkou smrtku, já nevím, nějakých 10 nebo 12 let, ale předtím jsem dlouho hledala a studovala, jestli teda ve Tvrdonicích vůbec nějaká tradice té vynášení smrtky byla, protože ani nejstarší teda občané nebo pamětníci už si tento zvyk nepamatovali. Pamatovali si ještě královničku, ale smrtku už nikdo. Potom jsem to našla ve Vlastivědě Moravské, pan učitel Noháč o tom psal, že na smrtnou nedělu pobíhali děcka po dědině ze smrtku. To bylo asi tak všecko, co jsem našla o vynášení smrtky ve Tvrdonicích. Takže jsme si našli něco a udělali jsme si takový zvyk trošku podle sebe, snažili jsme se držet nějakých materiálů, které se mi podařilo dohledat, jak teda někde na Moravě se ta smrtka vynášela. Je tradicí, že se na smrtnou neděli z vesnic a měst vynáší smrt a tím definitivně končí zima. Smrtka neboli morena nese na různých místech republiky různé názvy. My říkáme mořena. No, mořena nebo mařena, aby dětskám se to lepší říkalo. No, snažím se to dětem trošku nějak zvláštnit a vysvětlit, takže si dopředu trošku říkáme, že už je ta smrtná neděla, bavíme se o tom i s dětskama ve škole, když chodí do knihovny. Takže a tady to jich trošku už zkoušám, těch větších, že může smrtka doplavat až do Černého moře. Z Kyjovky, do Dyje, do Moravy, do Dunaja, Dunaj plave až do Černého moře. Děcka z toho mají většinu legraci. Tím, že jste teď vyhodili smrtku, můžete nám si říct, že už bude teplo teda? Bude jaro? Určitě bude jaro. Možná nebude ještě zítra nebo pozítří, ale já si myslím, že během příštího týdne už určitě to jaro dojde. Od řeky Kyjovky se pak všichni průvodem přemístili na starou školu. Tady na děti čekalo občerstvení a zábava v podobě výtvarných dílníček. V rámci nich si pod vedením Zdeňky Laštůvkové mohli vyzkoušet různé techniky. Dneska vyrábíme buď vajíčka nebo tulipánky, protože to je vlastně jarní a velikonoční, takže děti si můžou buď udělat tulipánek na špejli, anebo vajíčko na zavěšení nebo do košíčku plátkové. Současně si nejen děti, ale také široká veřejnost mohli prohlédnout jarní výstavu panenek a jejich doplňků, která patří Ivaně Hromkové. Nejvíc se mi líbí tahle ta panenka. A čím tě zaujala? Zaujala mě, jak je třeba nazdobená a líbí se mi její obličej. Která panenka se ti tady na té výstavě nejvíc líbí a proč? Tahle, protože má taky krásně vyšívaný kroj. Která panenka se ti tady na té výstavě nejvíc líbí a proč zrovna tady ta? Protože je pěkná a potom se nejradši humpe. A ukážeš nám, která to je? Jen ta vzadu. Výstavu si můžete prohlédnout také 9. a 10. dubna od 2 do 5 hodin. Z Tvrdonic se s vámi loučí regionální televize Jih.